Dobrý večer, já vás vítám u dalších zpráv. Připomeneme si, že duben je měsícem bezpečnosti silničního provozu. K nám do studia tentokrát přijali pozvání pánové Grebeníček a Dostál. Do našich kin přichází nový český film. Karl a Egon si dnes vzali na pomoc odborníka na slovo vzatého. Tak ale zgůte, pánové. Za malou chviličku vám odhalíme skutečné tajemství dobré chuti. A v pátečním žlutém Bčku si budeme povídat s člověkem, který byl vždycky Bčko. A nyní krátce o počasí. Předseda české vlády bude mít možná problémy. Pokud se prokáže podezření ze závažného trestného činu, hrozí Zemanovi až zcela výjimečný trest. Od dubna minulého roku je pohřešován mladší bratr Miloše Zemana, Leoš Zeman. Díváte se do tváře člověka, který už možná není mezi námi, a to jen proto, že byl mladší, hezčí a chytřejší než někdo jiný. Hlavním podezřelým je bratr hledaného, Miloš Zeman. Ten jediný asi ví, kde je tělo jeho bratra Leoše. Pohřešovaný Leoš Zeman je asi 187 cm vysoký, štíhlé postavy. Rád vyhledává osamělé muže a přespává u nich. Vyšetřovatelé si zatím případ přehazují jako horký zemák. Velký bratr se dnes dostavil k prvnímu výslechu, ale ve věci zmizení Leoše zatím lže, jako když tiskne. Opakuji, má chřipku, opakuji pro některé obzvlášť natvrdlé novináře, má chřipku. No, zdá se, že v politické práci Miloš nezná bratra. Jsem taková kráva. Dobré ráno. A nyní zpráva pro účastníky silničního provozu. Nezapomeňte, že duben je měsícem bezpečnosti. Řidiči by měli být v těchto dnech opatrnější, neboť bezohlednost chodců dnes nebere konce. A řidič motorového vozidla se nemůže cítit bezpečně ani za volantem silného vozu. Ve 3 hodiny začíná... Sakra, teď tady stojí člověk, ne? Pardon. Prosím vás, vy mě... Jako chodec tady nemá právo jít, abyste do něj nenajel. Tak snad jsem do vás jenom kipnul, ne? Nebude tak zlé. To mi to celý pokopal tady. No tak proč do mě vrážíte? Tak si to pojďte zkusit sám, jste tak chytrý. To je auto jako kráva. Pardon, promiňte. Myslíte, že dnes už ukončíte tu debatu? Ve 3 hodiny začíná... Hezký dobrý večer, milí přátelé. Já vítám u nás ve studiu pana Dostála. Hezký dobrý večer. Dobrý den. Pana Grebeníčka. Hezké poledne. To je dobře, že jste tady. Já jsem taky rád, že jste tady, děkuju. Pánové, pojďme k dnešnímu tématu. Dnes se budeme bavit o tom... Já bych napřed jaksi zdůvodnil, proč jsem tak udýchán a proč vypadám tak, jak vypadám. Pane Dostále, já myslel, že už to sem nebudeme tahat, jak jste mi skočil pod to auto. Já vám přísahám. No, tak já jsem jako nic neslyšel a už si dávejte příště bacha. Jo? Tak, pánové. Víte o tom, že vás zavřou? Ne, vás zavřou. Já jsem si to odseděl, já jsem Jak dlouho jste seděl? Jestli se nemýlím, tak 27 let. No to je úplně v pořádku, to je ještě málo. O co jde? Nerozumím vám. To je zoufalý boj, tohle, co tady pan poslanec jaksi předvádí. No je to trošku zoufalý boj, ale... Oni vás zavřou. Dobře, ale ještě než mě zavřou, tak si budeme povídat, ano? OK. Myslíte, že je svět opravdu takový, jaký je? Opravdu... No, leze to z vás jak z chlupatý deky. Chtěl jsem k tomu dojít. Asi jsem měl jít k tomu kratší cestou. Čemu věříte, pane Dostále, třeba vy? Já věřím ve vše, ale zároveň o všem pochybuju. Aha.
A teď vám moc nerozumím. Když něčemu nerozumím, tak věřím. Tak já vám teda věřím. A ono je to úplně opačně. Tak já už nerozumím vůbec ničemu. Promiňte, nesmějte se. Vy jste přesně jak v tom aforismu je erpika. Rozloupne se vejce, vyleze z něj kuře. Nic tam není. A řekne, takový bordel jsem ještě neviděl. Ježišmarja. To byla zvláštní reakce tohleto, jak jste udělal teďkon. Toto je normální lidská reakce, protože se člověk nemá pánové, vy mě vůbec říci. Nemáte rádi. My vás máme strašně rádi, tak asi... Posaďte se, pane Dostale, ať nám nevynesete spaní. Já vůbec nestojím. Já vím, že sedíte, dobrý. Můj bože, neznamená to, že máte kříž na krku, že vy jste člověk mravní a morální. Ježiš, rozumíte, to je, vy jste fanatik. Jsi úplně zbláznil, to je ostuda. Co si to vlastně dovolujete? Co o mně víte? Nic. No to je... Pane Dostale, už to bude dobré. Pan Grebeníček si připravil takovou básničku, tak pojďte. Bude to ta biofilní interpretace toho, co všichni asi znáte. Co jste vy, byli jsme i my. Co jsme my, budete i vy. Vy jste to sebral tohle, to je dobré. Ne, už ani nevím, zmačkal jsem si televizi, možná ČT1, ČT2, nevím. Co nám k tomu řeknete, pane ministře? Nic. Pošta. Díky. Nemáte chuť? Mám, ale nemám čas. To zvládneme. Tady vám jde. Tak zas někdy. Tvor. Tajemství dobré chuti. A nyní k vašim dopisům. Dnes nám napsal divák pan Jiří Nýdrle z Jablonce nad Nisou. Děkujem. Dobrý večer vám, kteří právě obědváte. Sledujete páteční žluté Bčko s tématem jednou si dole, jednou nahoře. Dámy a pánové, přichází pan Láďa. Láďo, dobrý večer. Ježišmarja. A teď to poteče. Já mám špatnou strážlivost krve. Někdy krvácím i celý týden. Už to bude dobré, Láďo. Vítejte v Bčku. Pane doktore. No já bych se asi nejdříve zeptal na tu vaši srážlivost krve. Já si myslím, že máte nedostatek železa. Co říkáte, Láďo? Já mám železa spoustu. Já mám sešroubovanou nohu, jak mě stloukli na vojně. Věřili byste tomu? Vy o tom víte prd, to byste to museli zkusit. Zkusil by to někdo z vás? Máme tady někoho? Jestli by šlo to si bouchnout, tak já bych to zkusil. Sledujete páteční žluté Bčko s tématem jednou si dole, jednou zase nahoře. Už jsem nahoře, dobrý. Tak to je dobrý. A můžu se jít vyčurat? Běžte se vyčurat. Co vám to, Láďo, přelítlo přes nos? Já jsem úplná nula. Přátelé, ruku na srdce, ale... Já jsem na srdce chabrus. Já mám pro vás námět na reportáž. To už jsem do prdele s tou reportáží. Láďo, pojďme se bavit radši o něčem, co je vám opravdu blízké. Já se nerad bavím o smrti. Ono se říká pes, který štěká, nekouše. Já mám zase psa, který kouše. Sledujete žluté páteční Bčko s tématem jednou si dole, jednou si nahoře. Láďo, ještě nám neodcházejte. Sladíte? Ne, já nesmím. My vám to, Láďo, dneska ještě možná pěkně osladíme. Tak to mě bude zlé. Láďo, nepřemýšlel jste někdy o nějakém trvalejším poutu? Možná by to leco vyřešilo. Já se ještě nechci vázat. 38. Já nevím, jestli je na to ten správný čas se uvázat. My jsme dostali pokyn z režie, Láďo, že už se s vámi musíme rozloučit. Ale já se ještě nechci vázat. Hej, ruch! Hej, ruch!
nechci dál. Poslední, ale už opravdu poslední rozloučení s Jaroslavem Foglarem se koná dnes ve 23 hodiny 55 minut. Lopaty a krumpáče sebou. Tak si ho představ, Maruno, že Frantovi uřízli nohu. No, já jsem úplně hotová, co budeme dělat? No tak Františku, já už na tu neděli asi nepřijedu. Je to člověk, že se mnou nějaký špatný, já nevím. Tak si představ, že mě vyhodili z práce. Je fakt dobrý večer. Tady Sova. No, to jsem zase já. No tak oni už mu uřízli tu druhou, no. To je ostuda. Ty vole, ty kurvy mi zase vypli telefon, buzeranti. No, já jsem se akorát dobře. Tak tě Láďa byl v tom Bčku, víš, jak jsem ti říkala. Ne, tady je blbej signál. No ale holka, oni ho tam úplně věšeli. No s tím zase nebude týden řeč, no. Tak nevím. Do našich kin v těchto dnech přichází nový český film. Silný příběh o lásce a nenávisti a jedné veliké cestě. Návrat idiota. Nový český film ve vašich kinech. Praha. Cukrárna při porodnici v Podolí se horečně připravuje na dítě roku 2000. Pro prvních 10 šťastných maminek jsou připraveny císařské řezy. Jsem tvoje nová sousedka. Nemáš nějakou kolu? Jasně, pojď dál. Nechceš něco jiného? Hele, jestli nemáš kolu... To je v pohodě. Tady je ta kola. To bude Terry, bydlí tu se mnou. Cože? Ahoj, já jsem Terry. Nemáš ještě jednu? A nyní krátce ze sportu. Právě jsme dostali zprávu, že vymrdal gól. Dobrý večer, milí typáci. Vítáme vás při další lekci německého jazyka. Alles Gute! Právě před 60 lety vstoupila nocha německého vojáka do této země. A u příležitosti tohoto výročí jsme si chtěli trochu zaspomínat. Proto jsme si k nám do studia pozvali milého hosta. Je to německý ovčák. Das ist aber kuschelfeich. Ano, je mazlivě měkoučký a hlavně čistý. A co vy? Máte čisté šaty? Čisté nechty, čisté a bílé zuby. Čisté svědomí? Čistou duši. Čistou a bílou pleť? Jste také čistí a bílí. Napřed se ale prosvištíme nějaká slovíčka. Budeš tady ještě, až se vrátím. Hopla. 40. Der Mathematik, Professor. Profesor matematiky. Der Mathematik, Professor. Profesor matematiky. C je správné. C ist richtig. C je správné. C ist richtig. Sauber. Čistý. Sauber. Čistý. Sauber machen. Vyčistit. Sauber machen. Vyčistit. Die Blutflecken. Skvrny od krve. Die Blutflecken. Skvrny od krve. Die saubere Rasse. Čistá rasa. Die saubere Rasse. Čistá rasa. Die saubere Rasse. Die saubere Rasse. Čistá rasa. Die saubere Rasse. Die saubere Rasse. A promiňte, a nyní si řekneme celé věty. Můj manžel pracuje v koncentračním táboře, proto musí být jeho uniforma vždy perfektně čistá. Nur wirklich schwarz ist scheinen sauber. Jen opravdu černá je zářivě čistá. Za A je profesorem matematiky, za B pracuje v koncentračním táboře, za C je profesorem matematiky v koncentračním táboře. C je správně. Schmutzige Wäsche, vy si troufáte celému národu ukázat vaše špinavé prádlo? Ale my pereme na 40. My pereme na 1940. Skvrny od krve, na to můj běžný prášek nestačí. Die Blutflecken, 4 z 5 bachařů vědí, že se pořezal při holení. Můj manžel se vrací domů propocený a někdy i se skvrnami od jídla. A to si zapiš, skvrn a špíny se zbavíš. Flecken.
halt! Etiketten sagen stopp, jenom koncentrákovaná síla enzymů si tady poradí. Po každém jídle útočí kyseliny na sklovinu. No ale bakterie nemají šanci. Chceme bezpečný domov bez nebezpečných bakterií. Tož dobře to čistí. I vaše duše je čistá. A proč není čistá vaše rasa? Na to můj levný prostředek nestačí. Koncentrační tábory jako show business. Když dobře vypadáte, lidé se k vám rádi vracejí. Inteligentní systém bělících složek. Bublinky aktivního kyslíku. Bílá síla pronikne hluboko do tkáně. A špínu na věky odstraní. Nový napalmex, to je prostě bílá bomba. Ale tam nahoře to je víc než pouhá měkost, to je opravdové měkoučko. Skvrny nepustili, protože je špína zažraná. Takže pustíme na to Tix. Tixi k noze. Trhej. Vaše duše bude svěží jako jaro na horách. A rasa bílá, bílá jako sníh. Nyní i zvůní citronu a eukalyptu. A to mají mazlíčkové rádi. Tixi vykupovali na Palmex. U většího balení umělohmotný SSáček zdarma. A za půl hodiny přivedu šéfa na večeři. Děkujeme za pozornost, milí tyfáci. Najdete nás všude, kde je měkoučko. A příští lekce se bude nazývat Arbeit macht bleifrei. Nashledanou při lekcích německého jazyka. Alles Gute! A nyní krátce ze zahraničí. Stisky ruk a blahoželanie príjemných sviatkov patria nielen k rodinným návštevám, ale aj k tradičným štefánskym stretnutiam polovníkov. V polovníckom združení Háj Mičina, nedaleko Banskej Bystrice, už splnili plánovaný odstrel, preto sa vybrali dnes do revíru s iným zámerom. So snehovou prikryvkou stráca lesná zver svoju prirodzenú šancu vyhrabať si poživenc pod snehu. A tak musia pomôcť ľudia. Seno z batohov je určené pre jeleniu a srnčiu zver a šulky kukurice pre diviaky. Jelenia a srnky sa schovali aj polovníkom, no jeden z diviakov predsa len neunikol našej kamere. Vyzeral trochu placho, no možno to bolo práve preto, že nám chcel dokázať, že jedným z tých, ktorí potrebujú v zime pomoc človeka. Ta-da-dum, ta-da-dum.